Nejelo nám to. Tak přátelé, já vás zdravím. A jenom jako jsem si říkal, že je slušnost, když jsme sem přijeli, tak jsem zapínal stream. A teď za chvilku budeme odjíždět, i když za chvilku, třeba za hodinu až dvě, jo. Tak si říkám, že je správný a slušný se s vámi zase rozloučit. Takže jsem zapnul stream. Teď ještě fakt děláme prostě od rána. Takže kdo má chuť, koukejte, kdo nemá, nemusíte, ale my jdeme ještě prostě pokračovat. Tak jsem vám to pustil a pak se, když to půjde, tak se vám budu určitě věnovat. Zdravím všechny. Zdravím všechny. Já to dám takhle. Kucí, jede stream. Pozdravte klidně své fanoušky. Zdravím fanouška, fanoušky. Pěti kouše. Ty nebudeš streamovat, Dané? Mám jeden.
Vemu lehátko, jo?
U nás taky. Gracias.
Slováky. No ty vole, my tady toho máme ještě. Baku. Ne. Jakože to ona práší. Tak jo. To jo, to je pravda, soráč. Přátelé, já za chvilku vám něco ukážu, jo? Jenom vydržte chvíli. To je Martinovo. Máme centrála a tady jde cál vlastně. Tohle taky? Ne, to je domů. To je domů, je to domů. Thank you.
přesně tohle jeho, Péťo. Tak přátelé, vůbec nevím, jestli vás to jako zajímá, jo? Asi ne. Ano, nezajímá, ale to nevadí. Já vám něco ukážu. Dneska tady přišly vlny, velký vlny, který prostě jsme tady neměli. A při těchto vlnách, vidíte, ani oranžová není, jo? Ani oranžová. A měli jsme tady den, kdy byla červená a tady se nehla vlna. Takhle je ten Balaton zajímavý. Takovýhle masakr to je. A kdybychom měli týden takovýhle vlny, nebudu si tady troufat něco říkat, jak bychom dopadli, ale myslím si, že by to byl mazec. Na tohle každý rybář čeká, když budou vlny na něj. No, tak fakt by mě to zajímalo, jak by to dopadlo. A vlastně dneska, když to skončilo, tak se udělali takovýhle vlny. Ale zase já si myslím, že je všechno tak, jak má být. Teď vám ještě něco ukážu. Budete koukat. No dobrý, to stačí. Tak, tadyhle máme čluny. Tamhle je druhý člun. Dneska jak je? Co je dneska? Sobota. Jak je sobota, tak vlastně sem chodí lidi. Je to tady prostě, jako moc jich tady není, že jo, ale jako od rána sem furt někdo chodí. Surfaři taky budou asi dneska je to bude bavit. No. A sledujete výsledky? Viděli jste, jak jsme dopadli? Myslím si, že tahle noc nám přinesla 3 nádherné ryby a tím jsme se fakt dostali na jako neuvěřitelný místo, podle mě jako na krásný 23. místo celkového pořadí. Což je úplně neuvěřitelný. Myslím si, že jsme s tím vůbec jako nepočítali. A prostě se nám jakoby zadařilo, no, když to řeknu. Teď ještě tadyhle koukám, že něco. Ještě tady mám pruty. Koukněte, jak vypadá třeba moje auto. Ty vole, doufám, že to bude cajk cesta. Jo. No, klukům tadyhle zbývá. Honza si to tam samozřejmě potřebuje naskládat sám, což chápu. Aby v tom měl systém. No a jinak prostě po nás tady zůstanou tyhle ty palety. Tohle se odveze, samozřejmě nezůstane po nás nic, jenom trošičku vydupaný místo od bláta. Tohle taky je bordel.
Takže tak, já vůbec nevím teda, kolik je hodin. Tyjo, ono je 12.15, ono je čtvrt na jednu, tyjo. Se to jako nezdá. Ono je tako, se to nezdá, to ještě jsme se nezastavili. Přátelé, nás čeká cesta do Tihány, vyhlášení výsledků, asi nějaký rozloučení jako celkový tam s lidma a tak celkově. No a čeká nás cesta k domovu. Koukněte na mě, jestli jste mě viděli první den, jsem byl asi ředitel vápenky, myslím si, že teď jsem ředitel tyhle sluníčka, tyhle. Spálenej, teda aspoň já, prostě já to nemám rád. Dávalo mi to hodně zabrat. Jinak, samozřejmě, až se uklidní situace, jako tím myslím, až se dostaneme domů, trošičku odpočineme, vyspíme, tak jako vám prostě řekneme víc určitě o tom průběhu, teď se o tom rozhodně jako nechci bavit, protože to bylo fakt náročný, ryby nám brali, už si dovedu představit, jaký to je, když prostě ryby berou tady na Balatonu, prostě nemůžeš spát, prostě nespíš, protože to jezdí. No. A toto jako nejezdilo ještě si myslím nějak extra, jo. Kasa, to je tvůj sám zoom, že masakr. Tak jenom tak... Nebo Dane, to je tvůj. Jenom tak kouknu, co tady píšete. Moc nám gratulujete, moc děkujem. Velká gratulace, Lukáš Karban, děkujem. Vlasta Navrátilová. Vlasta, já vím, že jsi mi ho strašně přála, takže děkuju moc. Opravdu se to povedlo dneska. Vlastně přátelé, dostali jsme se všichni, jsme chytli rybu přes 15 kilo, jo, i Dan, protože Dan mi dal montáž, já jsem mu tam zavéz a na to přišel kapr 16,20 kg. Dneska kolem, tyvá, nevím, to bylo třeba 12 hodin, půl jedný, možná 11, už se taky nepamatuju. Probrat, zda se v tomto složení nevypravíte i na další závody, třeba Stars to Hell na Pálavy. Měli byste to tam aspoň kousek. Zbyněk Pokorný. Hele, to jako o tom jsme vůbec nepřemýšleli. S výsledkem musíte být spokojeni, parádní počin, škoda prvních dvou slabších dnů, mohlo být ještě veselej. Už jste se bylo o dalším ročníku BCC. Hele, bavili. Čaute. Količáci. Hele, Martine. Já tě zdravím, my tě zdravíme všichni. Doufám, že jste všichni dobře dojeli. A děkujem, že jste tady za náma včera byli. Já se omlouvám, že jsem usnul, protože jsem byl KO. Gratulace, jste borci, gratulace k výkonu, super. Už jsem psal Peťovi, někde jsem tam u vás nechal než mikinu, mám jí samozřejmě. Zdravím a ještě jednou gratulace, budete i na vyhlášení, budeme na vyhlášení. Ale už tady Dominik psal, prosím, na jakém místě jsou, nemůžu to najít, jsem marný, děkuju. Příště bedná, jsou to kluci šikovní, krásný výsledek. Tak, jsem si to všechno přečet. Je vidět, že jste samozřejmě tolik nereagovali, když my jsme nereagovali s váma, což je normální. Tak já ještě počkám na kluky a pak bych se chtěl jakoby společně asi rozloučit. A tím bychom asi stream pro dnešek ukončili. Můžete se určitě těšit na videa, co tady kluci točí. To vím, takže se můžete těšit. Myslím si, že tam budete mít i nějakou tu zdolávačku pěknou. Myslím si, že se máte na co. Si budu ještě složit pruty.
tam bordel neodvezu, co s tím uděláme? Bordel tím dáme asi tam v popelnici. Jo, tam. Je tam popelnici. Tak to tam dáme. Budete pít někdo tuhle kolu asi ne. Ale je tady slída. Jo, ty vole, velká zeba. Thank you.
kuřák normálně. Tak, už jenom lodě. Samozřejmě nic. Kterou první? No musíme dát Jochima. Já měl velký strach, Viktor. Cože? Jak jste vzali tu loď? Co? Tak on to začal vypouštět. A já jsem tady jenom slyšel, jak jste jí vzali a udělal to. To jsem slyšel, no. A co to bylo? Vypouštěl ten ser.
Já půjdu takovou pantoflí. Tady budu muset vyfouknout kýl ještě. Thank you.
prostě nevezeme do Čech všechny, vole, někde v baťovách. Říkej, vole. Se nedá dokoupit, ne? Ty ne. Tam se nedá dokoupit vůbec organizéru, vole. Přesně tak. Chci, aby tam bylo vidět tvoje auto i moje, tak jsem to musel dát dál. No, bylo tady krásně. Končíme stream, rozloučíme se jako všichni. A bude tak jen tak, no, jen tak, no, máme lidem. A pojedeme, protože to budeme mít pětů, jako, budeme ten ruský pilot. Na rovinu, tohle nám stačilo 24 hodin a bylo by to úplně jinak. Určitě. Já jsem s tím teda jako spokojený, ale no, tohle jsme tady neměli, ani jednou. Teď tady mávají 20-kilový kapři. Kam jedete? Přijeli za váma. A vy nás tady opouštíte. A jako cítil, já jsem fakt rád, že to dopadlo. Já jsem rád, že jsem rád. Chytli jsme si každej pěknou lidi. Můj cíl, když jsem se viděl, tak byl osobák 17+, a byl. Tak osobák 17+, se vole, kdybych vyklepal tak, já pojedu k tomu Katelovi. A tam musí asi to vstatilo. Jo, pravda. já jsem měl 15+, ale zase, hele, cíl se mají zvyklo. Tak to nevím, jestli na hodlí kudá. On zaměl to na balatonu. Na balatonu snad 17 nejvící. Kdo? Honza. Když má 20, ne? Honza má 20. Balatonu. Já myslím, že je holice, ne? To byla snad 17. Já jsem ale jen tam dá hodit ten sluch. Thank you.
Tak přátelé, my bychom se s váma chtěli rozloučit. Tohle to je ode mě poslední stream. Kolik lidí tam? Z Mrska málo, málo. Kolik lidí koukalo? Tak 60. Teď 76. Dobrý. Tak já se takhle schovám. Tak ahoj. Aby nebyli vidět. Aby ne, já jdu dozadu. Já tam mám špičky. Mějte se a děkujeme za podporu. A mějte se. Čau. Děkujeme moc za podporu. A jak říkám, stejně každý se k tomu ještě kolikrát vrátí, takže přátelé, mějte se, vypínám to. Dneska to nebylo zas tak záživný, ale někdo to sledoval. Takže jsem rád, že jste nám fandili. Moc si toho vážíme všichni. A já prostě vím, že neřeknu úplně všechno. Na něco zapomenu, ale prostě berte to teď, berte nás rezervou, jsme fakt nevyspalí 3 dny a až přijedeme domů, tak to všechno zpracujeme. Ještě jednou, ahoj.